Takže zdravím všechny z Minecraftu. Já nevím, prostě všichni, co hrajete Minecraft a koukáte na mě. Dneska to bude Daveman v Survival. Dle mý domicek. A, no a takže my tady jsme jí. Slepicku, pojď sem. Ni. Slepičko, pojď ja. Tak ona tady, o, tam nesu. A tam. O, nějak méně. Prasátku si taky dám. A tam. No vidíš, tak je hodný prasátko, ostatní už necháme být. Pro případ nouze, kdyby mě tady zabíjela, já nevím čo, tak tady radši dáme to kůle. Tak. Takže tohle je můj domeček a já půjdu natěžit nějaký to dřevo. Jo, tohle je moje, když tak, kdyby se sepsali, co je ta hlína, to jsou hradby proti. Já nevím čo, prostě jsou to hradby. Tak já to radši střihnu. Tak jo, když jsme zničili stromeček a můžeme jít. Ni, jopi. To jsou moje hradby. Začátek hradby. Tak. Ještě kdybyste se psali, co tady učí, tak chci vám oznámit, že možná budu natáčet GTA 5. Teď se mi stahuje, mám CDčko. Na to, nebo on je vlastně 7, ale to neřešme. A to jsem nechtěla. Takže možná budu natáčet i GTAčko. Takže já se tady něco vycraftím. Jo, právě jsem si tady nakraftil pár věcí. A já jdu asi ještě zatěžit jeden ten stromeček. Jej, krvičko. To taky můžem zabít. Pojď, krabička. Tak kravička. To já ani s tím mečem neumím. Tak. Jdeme si natěšit. Jo. Tak už je. Ježíš, on už je noc, to rychle, on ne, zombík, tak ahoj, zombíku, sekra mi se to začíná sekat kvůli tomu zombíčku, ne. Dělej! Tak. A tady přes budem do rána. Vidíte, k čemu jsou ty hradby? Teď mě málem zabili zombíci, protože se to strašně sekalo. Tak až bude ráno, tak já se ozvu. Tak jo, já půjdu ven. Tohle bude asi na 2 díly. Ano, tak zautacíme. Ču, no vidíš. Tak jo, já se s váma pro tento díl loučím. Určitě bude další a zatím čau.